Prahy 5 pravidelně. Začínáme nový rok s zajímavými přednáškami, semináři, besedami, to nazveme jakkoliv. Ta dnešní se jmenuje, pokud se správně pamatuju, tunelování Detroitu. Já budu mít nějaké stručné úvodní slovo, které nastíní, řekněme, nějaký makroekonomický nebo širší ekonomický kontext problémů, ve kterých se ocitají státy, nejenom Spojené státy, ale obecně se týkají i České republiky, a má to samozřejmě také dopad na obce. A potom už předám slovo našemu vzácnému hostovi Dianě Krauzové, která v Detroitu řadu let žila a představí nám podrobně to, jakým úpadkem, jakými problémy si Detroit prošel. On se stal vlastně takovým určitým symbolem problémů Západu a problémů Spojených států. A máme tady i jejího manžela Američana, takže potom případně budete moci v té další části, která bude diskuzní, využít tedy znalosti těch, kteří prostě přímo na místě žili a jsou se situací obeznámeni, já případně pro nějaký, řekněme, makroekonomický a jiný kontext. Časově my budeme povídat zhruba, abychom se vešli do té jedné hodiny, potom máme jednu hodinu na debatu a předem varuji, že v 7 hodin bychom měli ukončit, takže abychom se disciplinovali jak na straně mluvení, tak na straně těch dotazů. Tak já bych asi začala. Víte, že já jsem Šmelíková, jsem ekonomka a samozřejmě jako ekonom budu samozřejmě mluvit o tom, co je mi nejbližší, to znamená o těch makroekonomických souvislostech, které se týkají také obcí. Samozřejmě mohla bych vybrat nějaký jeden specifický aspekt, taková ta klasika, se kterou se potýká řada obcí a měst, je, že běžné výdaje financuje tím, že si prodá něco, dělá nějakou jednorázový prodej, že jo, třeba obecního majetku, a pak samozřejmě se dostává do problémů. To je věc, která se stává bohužel relativně často a je potřeba být na ní vždycky pozorný. Stejně tak by se dalo hovořit o tom, že jedním z velkých problémů řady měst, obcí, nejen u nás, je velká netransparentnost majetku, že je někdy velmi obtížné určit, co vlastně to město spravuje, co vlastní, co spravuje, jaké náklady nese, ale zisky má někdo jiný, že jo, to je typické pro vodovodní infrastrukturu, známe to velmi dobře. Ale já bych to přece jenom chtěla pojmout trošku z toho kontextu státu a z kontextu těch problémů, které mají země Západu společné. A těch problémů je celá řada, já bych je stručně asi shrnula do toho, že státy nám ztrácejí ekonomickou suverenitu. Mají stále větší problém mít nějaký manévrovací prostor pro samostatnou hospodářskou politiku. Já mám teď zrovna aktuální zkušenost, když jsem byla takovou před chvilkou v poslanecké sněmovně a tam jsem debatovala o některých návrzích a neustále jsme naráželi na to, že tohle úplně nejde tak jednoduše, protože je tam nějaký předpis Evropské unie a podobně a podobně. To znamená, ten manévrovací prostor je úzký a také jsou úzké ty zdroje. Máme velký problém s tím, aby si jednotlivé státy zajistily svoje financování a aby měly vůbec to, čemu říkám, volně fiskální kapacita. To znamená, aby měly takovou strukturu, kterou budou schopny vybírat daně, a to vůbec nechávám stranou tu věc, že taky nejsou nikdy ochotné ty daně vybírat. Kde já vidím několik hlavních problémů, které si myslím se dotkly také toho Detroitu a nejenom jeho samozřejmě. Tak ten velký z nich je, že od vzniku a od rozšiřování nadnárodních korporací mají státy stále větší problém s výběrem daní z příjmu právnických osob, korporací řekněme. On když ty korporace i bohatí jednotlivci, to je pravda, tam přece ty částky nejsou tak masivní, mají několik velmi sofistikovaných nástrojů, jak se tomu zdaňování vyhnout. Jednak je to otázka samotné existence daňových rájů, kterých není zrovna pomálu. Našli bychom je v Evropské unii, typicky tímhletím směrem, že jo, Kypr, bankovní ráj,
ale i Lucembursko, Irsko je kvazi daňový ráj, Nizozemí má takové znaky dokonce, pak se divíme, že ten boj proti daňovým rájům Evropské unii není úplně nejžavější. Zkrátka, protože existuje nějaká parazitická nebo útiková struktura, která umožňuje se vymanit z té daňové povinnosti. Dalším velkým problémem je to, čemu říkáme transferové ceny. To je situace, kdy nadnárodní firmy používají uvnitř toho svého řetězce obrovského umělé ceny, prostě si v některých zemích vytváří, vykazují ztráty, aby nemuseli platit daně, a naopak tam, kde je to pro ně výhodné, třeba si můžou vykazovat zisky. Ty ceny samozřejmě jsou absolutně mimo toho, co bychom řekli, nějaké tržní oceňování. Mimochodem, hodně často se hovoří, že žijeme v tržní ekonomice. Jo. Takový zajímavý mýtus, já ráda bořím mýty, tak zkusím zbořit i tenhle. Velkou část ekonomické síly dneska mají právě tyhle ty nadnárodní korporace. A ty teda nefungují moc podle tržních principů, ale uvnitř to je vlastně velmi pevná, centrálně plánovaná jednotka, teda jako velmi direktivně a velmi silně. No a právě přes tyhle ty transferové ceny vlastně ty jednotlivé velké nadnárodní firmy se mohou velmi efektivně vyhýbat zdanění. Možná se zaznamenali poprask, který vyvolalo zjištění, že firmy jako je Starbucks, Vodafone, Google, prostě třeba Velké Británii neplatili vůbec daně nebo minimální, protože prostě vykazovali tu hodnotu někde úplně jinde, třeba v Indii. Tohle to je velký problém, protože hovoříme o ekonomické suverenitě státu, přičemž ty soukromé jednotky jsou nadstátní, že jsou nadnárodní. No, mají schopnost prostě utéct někam jinam. Tady ta globální spolupráce je nevyhnutelná, bez ní to nepůjde, a ten problém je jednoznačný, spousta těch takzvaných politických elit je přímo svázána s těmihle odlivy kapitálu do daňových rájů a si jdou proti jim vlastním zájmům na tom něco mít. Nicméně existují některé nástroje, jako je třeba děsivá zkratka arm's length, ale můžeme si o tom popovídat případně v diskuzi, jakým způsobem proti tomu bojovat, takže nějaké šance a prostředky jsou. To je jeden takový okruh problémů, že zkrátka, dobře, to zdanění stále více dopadá na ty, kteří nemohou utéct. V době globalizace vítězí ten, kdo může utéct, kdo se může přemístit, což je kapitál. A samozřejmě občané, jako nemůžeme všichni zmizet do Monaka nebo do nějakého kyberprostoru, a tím pádem to zdanění čím dál tím víc je vázáno na ty vrstvy, které se nejméně mohou bránit a které jsou většinou i patří těm nejchudším nebo těm méně mocným. Další problém, který se týká západních zemí a vůbec financování těch takzvaných veřejných služeb, je otázka dobývání renty. Dobývání renty je možná jeden z hlavních znaků současné doby. Znamená prostě to, že soukromé korporace se snaží napojovat na veřejné zdroje a z nich si čerpat tu rentu, ne už zisk, ale právě tu rentu. Těch příkladů můžeme najít celou řadu. Klasickým je reforma penzijního systému, kdy vlastně část toho, co spravoval stát, se jak se outsourcuje, se vydává ven. Ono to, že ten veřejný sektor je zkrátka velmi, velmi lukrativní, to se projevuje také na úrovni obcí velmi silně a slouží jako taková zajímavá dojná kráva. Ale nejde jenom o přímo ty toky finanční, tak si bylo tost, ale také o to, že právě jak ty nadnárodní korporace, tak jiní významní aktéři, třeba finanční, jsou schopni vyvíjet dostatečně silný tlak na to, aby si stanovovali pravidla na míru. To znamená, aby tlačili na to, aby zákony byly přesně tak, jak se jim hodí, ať už to je v oblasti daňové nebo sociální. Jedním z takových případů, kterého já musím říct, že se docela děsím a který se na nás valí a blíží, je právě ta transatlantická dohoda, kterou vyjednávají Spojené státy s Evropskou unií. Tam máte tu velmi nebezpečnou doložku investor stát, která by vlastně vedla k tomu, její aplikace, že soukromý investor, nadnárodní korporace může žalovat stát tehdy, když změní svoji hospodářskou politiku tak, že ta korporace má pocit, že to ohrožuje její budoucí zisky, ne aktuální, budoucí
zisky. Je to nesmírně nebezpečná klauzule, notabene, když víte statistiku, nebo když znáte statistiku, že Spojené státy, respektive korporace Spojených států, ještě nikdy žádnou arbitráž neprohrály, tak je to něco, co bezesporu bychom měli vnímat velmi silně. Existují ještě sofistikovanější metody, jak ten stát zahnat do kouta, třeba takové různé žebříčky, jo, takový ty daňové svobody, žebříček konkurenceschopnosti a podobně. No, to sestavování, jako podívejte se, Rumunsko je před náma, Bulharsko někde jde. To je zase tlak na stát, aby upravil hospodářskou politiku prostě pro ty skupiny, kterým to maximálně vyhovuje. Takže ten tlak jde z mnoha směrů, bohužel musím konstatovat, že často ta akademická sféra jak si hraje spolu s tím a slouží ještě jako někdo dodává argumenty pro ty mocné skupiny. Všechny tyhle ty jevy se odrážejí nejenom na těch makro velkých číslech na úrovni jednotlivých zemí, ale samozřejmě také na úrovni jednotlivých měst a obcí. Detroit byl symbolem takové té průmyslové éry, té silné industrializace a právě od těch 80. 90. let si Spojené státy procházejí velkou vlnou deindustrializace. Ty průmyslové kapacity odcházejí do Mexika, později do zemí východní, jihovýchodní Asie a Detroit se vlastně stává jednou z obětí tohohle trendu změny ekonomické struktury. A je docela hodně důležitá. Dneska ten průmysl ve Spojených státech je poměrně malý a s malou nadsázkou bychom mohli říct, že hlavní součást průmyslové báze Spojených států dneska je vojensko-průmyslový komplex. Ta změna ve Spojených státech, já bych ji možná, o tom Diana bude mluvit a nepolezu do zelí, ale možná bych ji ilustrovala na jednom malém příkladu. V 60. letech byl největším zaměstnavatelem USA General Motors. A myslím, že průměrný plat byl nějakých $30 na hodinu. Takže zkrátka ta úroveň byla taková, že vedla tomu modelu, říkáme sociologii, to jabko, že jo, všichni jsou prostě ve střední vrstvě, jabko. Ale právě od těch 70. 80. let se prosazuje ten model ty vyhublý hrušky, že jo, kde prostě stále více lidí se koncentruje v té dolní části a tady se to jako enormně zužuje. No, zkuste hádat, kdo je dneska největším soukromým zaměstnavatelem ve Spojených státech, samozřejmě největším je vláda, že jo, armáda, ale tím soukromým bude kdo? Je to Walmart. No, je to Walmart, kde je průměrný plat 8,50, jestli to říkal správně, na hodinu. Takže abychom vnímali tu změnu, ve které došlo, a nevelme se, to nejsou jen Spojené státy, protože ty trendy z těch Spojených států se šíří dál. A právě i s tou kapacitou státu, s tou jeho schopností a někdy ochotou reagovat, třeba souvisí problémy pracující chudoby, která je ve Spojených státech obzvlášť silně rozšířená. To znamená, na jedné straně si říká, nebo se nám často Spojené státy dávají za vzor, že vytváří spoustu nových pracovních míst a že mají ten flexibilní systém hire fire, že ho vyhodím najmu a minimální sociální ochrana, jak je to krásný, jak je nízká nezaměstnanost, ale už se moc nehovoří o tom, kolik lidí tam vlastně pracuje za tak nízkou mzdu, že mají nárok třeba i na potravinové poukázky a dostávají se teda do velmi prekérní sociální situace. Existují samozřejmě možnosti obrany proti tomu, a tím už já budu završovat. Já si myslím, že vůbec ta celková česká ekonomická debata, a je to skutečně náhoda, že právě jsem o tom před tou hodinou mluvila o poslanecké smlouvě, je hodně orientovaná právě na to přerozdělování, jakože se bavíme o daních a podobně, což je bezesporu důležité, ale já si myslím, že čím dál tím se budeme muset bavit o tom, ne co jako nám vyleze z té ekonomiky, ale co do ní leze, abych tak řekla. To znamená o těch ekonomických vstupech, o té ekonomické struktuře. O tom, jakým způsobem nejenom koho zdaňovat a jak, ale jak vůbec má stát pomáhat vytvářet takové ekonomické struktury,
které mu nikam nebudou utíkat a které naopak mají, budou mít zájem na tom lokálním rozvoji a nechopí se nějaké jako lepší příležitosti v Bangladeš nebo v nějakých jiných zemích. To jsou samozřejmě struktury, které mají lokální charakter, především družstevní, a to souvisí s tím boomem toho nového ekonomického hnutí nebo družstevního sektoru ve Spojených státech, který si myslím je jednou z reakcí právě na tento proces. Dotazy k tomu, a asi se o tom můžeme potom dále bavit, ale abych tady to své úvodní antré příliš neprodlužovala, tak možná ještě jenom potom upozorním, že zase máme tady k dispozici některé naše knihy, z nichž některé se přímo dotýkají tématu. A trošičku si tady udělám promo, protože tam je nabídce i moje knížka nová, která se jmenuje Přelom, která se některými aspekty z toho, co jsem tady řekla, zabývá, máme ji tady k dispozici za nějakou nižší než malou obchodní cenu. Ale to už teď nechám a předávám slovo Dianě, která nás ze svých zkušeností seznámí s tím, jak se Detroit dostal do problémů a jaká je tam dneska situace. Děkuji za slovo. Ještě jednou dobré odpoledne a děkuji za pozvání do Prahy. Já bych chtěla nejdříve uvést, že autorem celé prezentace je můj manžel James Passenger, který se tamhle a pochází z Detroitu a posledních 6 let nám působil jako nezávislý fotoreportér. Já jsem si tu jeho prezentaci přeložila a teď mám to přečtu, abych náhodou nevynechala nějaké důležité informace, abych se vám nekoptala. Takže prezentace jsme nazvali Tunelování Detroitu. Nejdříve trošku z historie Detroitu. Detroit býval jedním z nejprůmyslovějších amerických velkoměst, dnes však patří k těm nejchudším. Byla zde vyvinuta první montážní linka s univerzálními součástkami pro automobilový průmysl. Detroit byl rovněž poslední zastávkou podzemní železnice, což byla síť tajných cest a bezpečných domovů, kterou první polovině 19. století používali otroci k útěku z jiných států Unie na sever a do Kanady. Prezident Franklin Roosevelt během druhé světové války přepustil Detroit na arzenál demokracie. Místo automobilů totiž většina továren přešla na výrobu zbraní, jež pomohly ubránit západní styl života před nacismem. Dále je Detroit sídlem gramofonové společnosti Motown, v jejímž názvu se pojí slova motor a town, což je město. Tato společnost vydávala desky řady předních hudebníků, jejíž styl ovlivňuje hudbu po celém světě. Takže jak se toto, kdy se tak úspěšné město dopracovalo k největšímu městskému bankrotu v dějinách USA? Podle hlavních sdělovacích prostředků vyvázl Detroit po 15 měsíční platební neschopnosti z bankrotu a nyní zažívá nevídanou vlnu revitalizace v oblasti umění, územního rozvoje a podnikání. Nucený správce města Kevin Orr, jehož v roce 2013 vyjmenoval guvernér státu Michigan a pověřil ho dohledem nad plánem finanční restrukturalizace, prohlásil, že město dluží 18,5 miliard dolarů, přičemž většinu tvoří závazky penzí a zdravotní péče pro městské zaměstnance. Město podle jeho slov v předchozích 7 letech vykazovalo rozpočtový deficit od 150 do 330 milionů dolarů. Dlužilo tedy 33 dolarů na každý dolar aktivu. Wallace Turbanville z Institutu pro veřejnou politiku Demos ve své nezávislé zprávě podává jiný pohled na nutnost konkurzu podle kapitoly 9 úpadkového zákona. Domnívá se, že bankrot Detroitu zapříčinil výrazný pokles příjmů, nikoli nárůst závazků penzí městských zaměstnanců. Dlouhodobý dluh města činí 18,5 miliardy, avšak skutečným problémem je peněžní tok. Schodek odhadl zhruba na 198 milionů dolarů. Od roku 2008 poklesly příjmy z daní o více než 20%, což je zhruba 257,7 milionů dolarů. Příčinou bankrotu tedy nebyl dluh, ale nedostatečné příjmy na pokrytí nákladů. Ve zprávě se dále uvádí, že Detroitu stačilo vyřešit 198 milionový schodek, nikoli 18,5 miliardy dlouhodobého dluhu. Komunální bankroty se liší od firemních, neboť firmu lze zlikvidovat a její majitek zpeněžit a uspokojit poptávky věřitelů. V případě města se však s likvidací nepočítá. Takže co krize zapříčinila? Bylo to vylidňování a dlouhodobá nezaměstnanost, které vedly k propadu daňových příjmů. Vzhledem k automatizaci a robotizaci výrobních procesů v posledních desetiletích je pro výrobu potřeba méně lidí.
Navíc severoamerická dohoda o volném obchodu NAFTA umožnila výrobcům přesunout své provozy do zemí s levnou pracovní silou. Hospodářská krize v roce 2008 situaci zdejších obyvatel ještě zhoršila. Banky zabavily rodinám nemovitosti financované predátorskými hypotékami subprime. Noviny Detroit Free Press právě tento týden informovaly o existenci dokumentů a e-mailů vysoce postavených představitelů banky Morgan Stanley, které dokládají, že banka tyto rizikové úvěry úmyslně uzavírala s jedinci, kteří je nemohli splácet, čímž Detroitu odstartovala rozsáhlou hypoteční krizi. Banky tyto rizikové půjčky nabízely především Afroameričanům a chudším vrstvám obyvatel. Například v Detroitu a okolních městech si tyto hypotéky vzalo 62% Afroameričanů, ale pouze 23% Bělochů. Vzhledem k tomu, že v Detroitu bydlí 82% Afroameričanů, důsledky hypoteční krize zde měly mnohem horší dopady než v jiných městech. Celkem banky zabavily 67 tisíc nemovitostí, přičemž z většiny těchto nemovitostí pak neodváděly městu daň. Detroit tak přišel o další zdroj příjmů. Bankrot dále umožnil automobilkám General Motors a Chrysler zrušit zhruba 10 000 pracovních míst, čímž se nezaměstnanost dále zvýšila. Nejvýrazněji se na nárůstu dluhu města podílela řada riskantních půjček, které město uzavřelo s bankami v letech 2005 až 2006 ve výši 1,6 miliardy dolarů. Místo hlavních závazkových obligací, které jsou běžnou formou komunální půjčky, město financovalo tento dluh pomocí nezajištěných dluhopisů na financování penzí od Wall Streetských bank. Pohyblivá úroková sazba poloviny dluhu byla pomocí úrokového swapu vyměněna za pevnou, avšak Federální rezervní banka v reakci na finanční krizi v roce 2008 snížila úrokové sazby, proto byl tento swap pro město již nevýhodný. A na ukončení swapu se podle smluvních podmínek tohoto predátorského úvěru stávala pokuta ve výši 350 milionů dolarů. Banky, které tento úvěr městu poskytly, musely vědět, že smluvní pokuta byla pro Detroit příliš vysoká. Porušily svou zákonnou i morální povinnost neposkytovat riskantní úvěry subjektům, jako jsou města, za takto nevýhodných podmínek. Takže banky z Wall Streetu, které v době krize získaly finanční pomoc z peněz daňových poplatníků ve výši několika trilionů dolarů, nyní požadovaly pokutu 300 milionů od města, které se potýkalo se stejnými důsledky finanční krize. Stát Michigan nevyplatil Detroitu podíl na výnosech ve výši 67 milionů dolarů. Podle michiganské ústavy má Detroit právo na 24 milionů a zbývající část pak mají zákonodárci se sídlem v Lansingu rozdělit podle svého uvážení. Detroit však peníze neodržel. Michigan tak dosáhl vyrovnaného státního rozpočtu na úkor obyvatelů Detroitu, přičemž zákonodárci zabránili Detroitu, aby schodek v příjmech způsobených státem kompenzovali například zvýšením daní. Detroit tak v letech 2011 až 2013 přišel o třetinu svých příjmů. Detroit poskytovala rozsáhlé dotace řadě korporací v podobě pobídek na tvorbu pracovních míst a programů územního rozvoje. Ročně do soukromého sektoru plynulo až 20 milionů dolarů. V některých případech Detroit nevybral od velkých podniků daně, aby si je udržel ve městě. Například největší dodavatel elektřiny, DTE Electric, dlužil Detroitu v letech 2012 až 2013 přes 15 milionů dolarů. Rafinérská společnost Marathon Petroleum obdržela v roce 2012 daňové úlevy ve výši 175 milionů dolarů v souvislosti s expanzí místní ropné rafinérie na zpracování ropných písků z kanadské Alberty. Dále pak miliardář Dan Gilbert, majitel hypoteční banky Quicken Loans a korporace Rock Financial, získal 47 milionový daňový kredit za poskytnutí 2200 pracovních míst, což činí zhruba 21 486 dolarů na zaměstnance, a to přesahuje skutečný plat jednoho zaměstnance za rok. A tato čísla jsou průměrná. Kasinový magnát, majitel řetězce Little Caesars Pizza a hokejového klubu Detroit Red Wings, Mike Ilitch, koupil celou čtvrt centrum města. Jejich hodnota přesahuje 3 miliony a zaplatil za ní 1 dolar. Hodlá zde vybudovat novou hokejovou arénu za 650 milionů dolarů, přičemž 284 milionů bude hrazeno z daňových příjmů města, z nemovitostí a daní vybraných od rezidentů na provoz škol. V roce 2009 zbankrotovaly automobilky GM a Chrysler.
GM obdržela finanční pomoc celkem 49,5 miliardy dolarů. A to úvěr na 6,7 miliardy, stát odkoupil akcie za 42,8 miliardy, v letech 2009 až 2012 byla automobilka osvobozena od placení daně ze zisku a navíc získala daňový kredit 50 milionů dolarů za zachování sídla GM v Detroitu se 2000 pracovních míst. Úvěr na 6,7 miliardy automobilka splatila. Od daňových poplatníků pak odkoupila akcie s 50% slevou na akcii. Městská pokladna tudíž přišla o 11 miliard dolarů. Navíc automobilka zrušila tisíce pracovních míst. Bankrot Detroitu by nebyl možný bez zákona o nucené správě. 16. března 2011 schválili zákonodárci státu Michigan s podporou guvernéra Erika Snydera zákon PA4, který dává guvernérovi pravomoc odvolat demokraticky zvolené zastupitele měst nebo veřejných subjektů, pokud guvernér usoudí, že jsou ve finanční tísni. Dále může zneplatnit jakékoliv zákony a nařízení, která tito odvolení zastupitelé schválili. Veškerá rozhodnutí o výdajích, investicích a poskytování veřejných služeb pak činí nucený správce, včetně změn či ukončení dříve uzavřených smluvních závazků. V listopadu 2012 obyvatelé Michiganu hlasovali pro zrušení zákona o nucené správě. Republikánští zákonodárci však pouhých pár týdnů po tomto hlasování schválili zákon PA434, který nucenou správu opět zavedl a tentokrát obsahoval ustanovení, jež znemožňuje voličům a budoucím zákonodárcům tento zákon zrušit. Nyní je pod nucenou správou v Michiganu zhruba 12 měst a 5 školních obvodů. V březnu 2013 guvernér Snyder vyjmenoval Kevina Ora nuceným správcem Detroitu. Orr byl partnerem ohajské právní firmy Jones Day, avšak na tuto funkci rezignoval těsně předtím, než bylo oznámeno, že právě firma Jones Day bude mít restrukturalizaci města v rámci konkurzního řízení na starosti, aby se předešlo střetu zájmu. Naomi Kleinová ve své knize Šoková doktrína poukazuje na to, že tento typ kapitalismu využívá existující krize, případně krize vytváří, aby se zmocnil veřejných peněz a majetku, které pak končí v privátní sféře, stávají se vlastnictvím soukromých firm, korporací a bank. Detroit je velmi dobrým případem této strategie, protože Kevin Orr od počátku prosazoval zájmy bank a korporací. Jeho kroky vedly k privatizaci veřejného majetku a služeb na úkor obyvatelů Detroitu a bývalých městských zaměstnanců. Podle Ora byl jedním z hlavních důvodů bankrotu závazky penzí. Je zajímavé, že firma Jones Day již v srpnu 2011 vydala bílou knihu s názvem Penze a kapitola 9 úpadkového zákona, návod na řešení závazků penzí pro obce a města. Poukazuje v ní na skutečnost, že tato kapitola, která se kvůli určitým právním nejasnostem využívá velmi zřídka, umožní s troškou manipulace obcím a městům zbavit se smluvních závazků vůči důchodcům v souvislosti s penzemi a zdravotní péčí. Jak se uvádí ve zprávě Demos, závazky penzí byly v této době na stejné úrovni jako v předchozích obdobích a příspěvky na zdravotní péči rostly zhruba o 3,5% ročně, přičemž americký průměr jsou 4%. Skutečným problémem byl peněžní tok. Ve snaze uspokojit věřitele se krizový manažer Orr a guvernér Snyder zaměřili na rozprodej městského majetku soukromým firmám a korporacím. Občané odpověděli formou protestních akcí, které se konaly na různých místech. Teď nevím, jak se mi to pohybuje. Jste u reakcí občanů. Jste už rozkočila na škrty. American Dream. Občanská, no. Občanská sdružení. Odbory a sdružení důchodců podali stížnost na ORU plán finanční restrukturalizace federálnímu bankrotovému soudci Steve Wiltsovi, ale jejich stížnost byla zamítnuta. Hlavní sdělovací prostředky o protestech občanů neinformovaly a prvně nechtěli narušit optimistický hladění pohled na revitalizaci Detroitu. Velká dohoda v hodnotě Velká dohoda v hodnotě 800 milionů dolarů
podle nuceného správce zachránila jak důvody městských zaměstnanců, tak umělecké sbírky Detroitského institutu umění. Hrozilo totiž, že město se tyto sbírky prodat, aby uhradilo část svého dluhu. Ve skutečnosti tato dohoda zajistila vrácení většiny peněz bankám, které město v letech 2005 a 2006 poskytly predátorské úvěry, zatímco implementovala nepopulární škrty v důchodech. Umělecké sbírky města, jejíž hodnota se pohybuje řádově v miliardách dolarů, jakož i samotná budova Detroitského institutu, byly v souladu s touto dohodou převedeny na soukromou neziskovou organizaci. Byla ustanovena nezisková nadace Budoucnost Detroitu, do níž během příštích 20 let přispějí různé nadace, celkem 366 milionů dolarů. Tato nadace bude spravovat a převádět peněžní prostředky na obecní důchodový účet a také na účet pro důchody vysloužilých policistů a hasičů, z níž se budou jejich důchody pak vyplácet. Stát Michigan se zavázal přispět 195 miliony dolarů, což představuje 13% sumy, kterou dluží město Detroit jako podíl na výnosy. A to pouze pod podmínkou schválení velké dohody. Detroitský institut umění se zavázalo, že do tohoto fondu přispěje částkou 100 milionů dolarů ze sponzorských darů od jednotlivců, korporací a automobilů. Byly tedy důchody zachráněny? Přestože ochranu důchodů zaručuje Michiganská ústava, soudce Rhodes, který dohlížel nad bankrotem, rozhodl, že dané ustanovení se nevztahuje na federální bankrotový soud a škrty v důchodech povolil za účelem urychlení průběhu bankrotového řízení. Zcela bylo zrušeno vyplácení příspěvků na zdravotní péči městským zaměstnancům. Důchodci, kteří nedosáhli 65 let, se nemohou účastnit vládního programu Medicare a musí si hradit soukromé pojištění v rámci programu Obamacare. Jehož cena se pohybuje od 500 dolarů po 1300 dolarů za měsíc. Sdělovací prostředky informovaly o celkovém 4,5% snížení penzí, nicméně kvůli omezení či celkovému zrušení valorizace důchodů a nižším úrokům spořících účtů přesahuje skutečné celkové snížení až 20%. Navíc banky v letech 2003 až 2013 vyplatily důchodcům vyšší úrokové částky, než na jaké měly nárok. Proto nyní od dotčených důchodců vyžadují vrácení celkem 239 milionů dolarů. V některých případech musí důchodci, kteří pobírají důchod ve výši 19 000 dolarů ročně, vrátit v průměru až 27 000 za rok, anebo na jednou sumu 140 000 dolarů. Podle krizového manažera, díky plánu finanční restrukturalizace, jimž se Detroitu podařilo snížit původní dluh z 18 na 7 miliard dolarů, důchodci dopadli mnohem lépe než věřitelé z řady korporací. Nezávislé noviny Voice of Detroit však uskutečnily podrobné šetření a zjistily, že korporace si vymohly splacení dluhu ve výši 95,9%, zatímco důchodci získají pouze 13,5% z toho, na co měli v původě nárok. Byly zachráněny umělecké sbírky Detroitském institutu umění, sbírky včetně samotných budov a pozemků, které byly oceněny nezávislými znalci na více než 2,5 miliardy, byly převedeny do soukromého vlastnictví DIA Incorporated. Takže o co vlastně Detroitané přišli? Detroitská vodárenská společnost se 4 miliony zákazníků se nachází u řeky Detroit, která je vstupní branou velkým jezerům, největší skupině sladkovodních jezer na světě, tedy zdroji pitné vody v hodnotě několik miliard dolarů. Správa této 175 let staré městské vodárenské společnosti byla převedena na úřad Great Lakes Regional Water Authority, který byl ustanoven v rámci bankrotového řízení. V tomto úřadu zasedají zástupci šesti krajů, včetně Detroitu. Podle plánu restrukturalizace zůstává vlastníkem vodárenské společnosti město, přičemž nově vytvořený úřad si od Detroitu pronajímá vodárenský systém za 50 milionů dolarů po dobu 40 let. Správa veškerých aktiv vodárenské společnosti však přechází na nový úřad. Členy správní rady, která bude vodárenskou společnost řídit, vybral guvernér společně s pověřenými zástupci jednotlivých krajů. Rozhodování o zásadních otázkách bude v jejich kompetenci, jakož i ve věci případné privatizace celého systému, kterou očekává řada expertů. Krátce poté, co se svého úřadu ujal krizový manažer a byl vyhlášen bankrot, začalo město zastavovat dodávky vody domácnostem, které dlužily více než 150 dolarů, nebo se opozdily se splátkami o dva měsíce. Jednalo se zhruba o 120 000 domácností, což je 200 až 300 000 osob. Místní aktivisté se obrátili na
Organizace spojených národů s žádostí o pomoc. Z OSN byla do Detroitu vyslána skupina pozorovatelů, která se shodla na tom, že se jedná o porušení lidských práv. Pozorovatelé se sešli se starostou Detroitu, radními a představiteli vodárenské společnosti, avšak tyto od svého rozhodnutí neustoupili a tak zastavování dodávek vody pokračuje. Jedná se o dvojí metr, protože například prominentní golfové hřiště Detroitu nebo hokejová aréna klubu Red Wings a také fotbalový stadion Ford a více než polovina dalších komerčních zákazníků dluží město přibližně 30 milionů dolarů. Dodávky vody jim přesto přerušeny nebyly. Množí se spekulace o tom, že důvodem tohoto postupu je snaha o zlepšení hospodářských výsledků vodárenské společnosti, aby byla v případě privatizace pro investory atraktivnější. Do domácností bez dodávek vody jsou pak vysíláni inspektoři, kteří prohlásí, že takové domy nejsou hodné k bydlení a nutí obyvatele, aby je opustili. Často také dochází k odebírání dětí rodičů v domácnostech bez vody. Detroitský školní obvod je od roku 2009 pod nucenou správou. Fiskální krize v každém jednom případě vedla k rozpuštění volených školních rad, implementaci drakonických škrtů, zavírání škol anebo jejich privatizaci. V důsledku hlubokých rozpočtových škrtů, deindustrializace, úbytku populace a otevírání tzv. Čarterových škol, které jsou placené státem a řízené nezávisle, se počet žáků v detroitském školním obvodu snížil o polovinu. V letech 2008 až 2009 bylo přihlášeno 97 000 studentů, zatímco v současné době navštěvuje zbylých 97 škol, zhruba 47 000 studentů. Čátrové školy navíc uskutečňují agresivní reklamní kampaně na získání nových studentů. Jedná se o soukromé ziskové subjekty, které získávají od státu stejné příspěvky na studenta, jako je tomu v případě státních škol. Když student přestoupí ze státní školy na čátrovou školu, státní dotace získá soukromá škola. A právě úbytek státní dotace vedl ke krizi detroitského školního obvodu. Řadu veřejných prostor a parků nyní spravují soukromé nadace a organizace. Návštěvníci těchto prostor se musí řídit pravidly zavedenými soukromými subjekty. Na pořádkem v těchto místech dohlíží soukromá ochranka a v mnohých z nich není povoleno chodit nebo sedět na trávníku, konzumovat jídlo nebo rozdávat letáky. Pod některými parky v centru jsou parkovací garáže, které byly kdysi zdrojem příjmů pro Detroit. Nyní z nich těží tyto soukromé objekty. Subjekty. Bell Isle, největší městský ostrovní park v USA, navrhl v roce 1883 architekt Frederick Law Olmsted, hlavní projektant New Yorkského Central Parku. Loni v únoru přešel pod správu státu Michigan. Tento 400 hektarový park je největší zelenou plochou ve městě, hodně využívanou generacemi detroťanů zdarma. Nyní se za vstup motorových vozidel do parku účtuje 11-dolarový poplatek na rok, který teda opravňuje ke vstupu do všech státních parků na území Michiganu. Každoročně se zde pořádá řada soukromých akcí, z nich město vybíralo poplatky například na závody Formule 1 Grand Prix Detroit. Luxusní hotelové řetězce již projevily zájem o výstavbu rekreačních zařízení na území parku. Dále Kevin Orr zredukoval nebo oznámil záměr zredukovat systém pouličního osvětlení Detroitu z 88 tisíc lamp na 46 tisíc a rozpustit 120 let starý odbor veřejného osvětlení. Jehož činnosti převezme energetický gigant DTE Energy. S opravou nefunkčního osvětlení v málo zalidněných obvodech se nepočítá a další obvody si na světla počkají minimálně do roku 2016. Privatizace odboru je v rozporu s listinou města, která zakazuje prodej či převod jakéhokoliv majetku pro poskytování služeb veřejného osvětlení, aniž by ho schválila většina občanů v rámci pravidelných či předčasných voleb. Prodej odboru zajišťujícího svoz odpadu za 122 milionů dolarů, jehož účelem nebylo snížení nákladů, ale zlepšení a rozšíření služeb vedl propuštění 132 městských zaměstnanců bez přísledu pracovního místa v nové soukromé firmě. Veškerá technická vozidla k údržbě Detroitu, včetně městských autobusů, byla prodána aukční firmě za 5 milionů dolarů, přičemž jejich tržní hodnota činila kolem 20 až 30 milionů.
Po vášnivé veřejné diskusi v únoru 2014 vedení města formálně schválilo prodej 39 prázdných parcel v centru města. Miliardáři a vlastníkovi hokejového klubu Red Wings a řetězce rychlého občerstvení Little Caesars Pizza Mikeu Iličovi v hodnotě 3 miliony dolarů za 1 dolar. Náklady na tento projekt se odhadují na 650 milionů, s tím, že 284,5 milionů uhradí daňoví poplatníci ve zbankrotovaném městě. Budou tedy použity daňové příjmy města z nemovitostí a daní, které se vybírají od rezidentů na provoz škol. Přestože nucený správce Kevin Orr ze svého postu odešel a jisté pravomoci starosty a rady města byly obnoveny, guvernér ustanovil komisi pro finanční přezkum, kterou pověřil dohledem nad finančními rozhodnutími činěnými městem Detroit. Komise bude po dobu příštích 13 let kontrolovat a schvalovat finanční plány města a schvalovat či odmítat smlouvy na 750 tisíc dolarů, jakož i prozkoumávat žádosti města o vydání dluhopisu. Zasedají v ní bývalí nucení správci z dalších michiganských měst a představitelé soukromé sféry vyjmenovaní guvernérem a Kevinem Orrem. Většinu grantů, pracovních míst a obchodních příležitostí nabízených nadacemi a dalšími podnikatelskými inkubátory pro nový Detroit získávají Běloši. Většinu obyvatelstva přitom tvoří Afroameričané, více než 82%, ale pouze 23% z nich se podílí na revitalizaci města. Běloši mají 70% podíl. Nezávislý publicista Alex Hill tento problém ve svém článku Detroit – černé problémy, bílá řešení charakterizoval takto. Existuje zde reálná obava z posunu zájmů a populace uvnitř Detroitu, kde se výhody gentrifikace na vyšších úrovních nepřelévají do výhod na nižších úrovních. Namísto toho zhoršují situaci pro ty, kteří jsou již nevýhodnění. Rostoucí ceny nemovitostí neřeší chudobu ani kriminalitu, je soustředují na jednom místě. Přestali se posunout obrázky. Aha. Detroit se v mnoha ohledech stal modelovým případem různých problémů. Penzí městských zaměstnanců, hospodářského poklesu a oživení, jakož i monetizace anebo privatizace veřejných služeb. Detroit má potenciál stát se modelovým případem rasové rovnosti v městském prostředí. Celou situaci shrnul ve svém článku pro noviny The Guardian v červnu 2014 Martin Lukáč. Prvním šokem byla pomalá vlna, která zasáhla Detroit během posledních 4 desetiletí. Úprk korporací za levnou pracovní silou do zahraničí. Stěhování bílých najednějších Detroitčanů na předměstí, což se odrazilo v propad daňových příjmů Detroitu. Finanční krize způsobená Wall Streetem, kvůli níž se řada lidí ocitla bez domova a zaměstnání. A záměrné přiškrcování toku finančních prostředků, které město odmítly vyplatit republikánští zákonodárci. Tuto vlnu vystřídala dávka šokové terapie. Média, korporace a krajně pravicoví politikové zneužili propadu příjmů města, způsobeného prvním šokem, a vytvořili atmosféru strachu z finanční zadluženosti. Ta se stala zástěrkou pro rychlý útok na veřejný majetek Detroitu. Pokus o zavření detroitských škol, omezení penzí a převod parků uměleckých sbírek a pozemků do rukou soukromých korporací. Nucený správce Kevin Orr představil detroitský revitalizační plán evropským posluchačům. V říjnu 2014 se Orr účastnil pravidelné konference americké organizace pro restrukturalizaci Global Restructuring Organization v italském Modeně. Přednesl zde příspěvek nazvaný Nucená správa Detroitu nové obchodní příležitosti s otazníkem. Agentura Reuters o této konferenci informovala takto. Představte si světovou organizaci podobnou Světové bance, jež by dohlížela nad mezinárodně uznávaným postupem restrukturalizace v případě svrchovaných zemí s využitím zkušeností z Detroitu. Jedním ze zakladatelů organizace GRO je newyorská bankrotová soudkyně Cecilia Morris, která rovněž dohlíží na vývoj Detroitu po ukončení bankrotového řízení. Jejím přáním je, aby se tato pravidelná konference stala Davosem restrukturalizace.
kdo ve svém prohlášení uvádí, že cílem organizace je využít krizi nejen měst, ale také celých zemí k vytvoření obchodních příležitostí pro banky, podnikatele, manažery, soudce, právní firmy a poradce. Na modernské konferenci Cecilia Morris potvrdila obecně uznávaný názor, že bankrot rovněž nabízí zástěrku politikům, kteří by v normální situaci nemohli prosadit opatření jako škrty v důchodech městských zaměstnanců. O tom, že Detroit je skutečně předzvěstí budoucího vývoje, svědčí skutečnost, že guvernér státu New Jersey Chris Christie nedávno vyjmenoval Kevina Ora do týmu pro nucenou správu, který má řešit finanční problémy města Atlantic City. Děkuji za pozornost. Děkujeme moc. Já ještě než otevřu diskuzi, tak musím říct, že mi to velmi připomnělo ten černý scénář, který mám ve své knize, kdy vlastně tam hovořím o nadvládě korporací, vlastně o odstraňování zbytků nějakých demokratických základů a nahrazování teda tím totalitním způsobem. Mě to evokovalo, a když šlo jakoby jenom, pozuká o jedno město, tak musím říct, že jsem si, přitom jak Diana uváděla ta čísla, příklady, vzpomněla jak na Argentinu, že jo, která byla vlastně uměle u ní vyvolán bankrot, nebo respektive default. Vzpomněla jsem si samozřejmě na Řecko, zase nespomenou v aktuální situaci. A velmi silně se mi vybavila slova kancelářky Merkelové, když prosazovala fiskální kompakt, možná si také vzpomenete, když řekla, že ta pravidla musí být taková, aby je nikdy žádná vláda, žádný parlament nemohl změnit, nemohl si odhlasovat, že to chce jinak, jo. Tak to je přesně v téhleté linii nucená zpráva, která nemohla se změnit. Já tomu dám trošku naději, ono samozřejmě, když se ten manevrovací prostor jakoby zužuje, to se snažila i trošku ilustrovat, tak potom už to nejde jako po dobrém, ale potom už to musí jít jedině tou radikální cestou, kterou už to nazýváme revoluce. Tak a tímto otevírám diskuzi. Poprosím vás, abyste dotazy tedy směřovali jednoznačně a pokud máte nějaký krátký komentář, tak samozřejmě ano, pokud jste se vejít do 2 minut, protože tady máme dneska nabito, což jsme samozřejmě velice rádi, ale abychom se tady dostalo na co možná nejvíce dotazů, takže kdo se hlásí. Tak, celá ta přednáška byla vesměs dílčími sděleními velmi černého charakteru, velmi černý popis skutečnosti. S jedinou výjimkou, asi na prvním nebo druhém slajdu, který tam byl, druhá nebo třetí odrážka sdělovala, že v poslední době se Detroitu jak rozvinula masivní vlna revitalizace kulturních a společenských událostí, což jako takové zní docela optimisticky a jenom bych chtěl vědět, jestli jsem to pochopil správně, nebo jestli ne. Teda. Jestli to skutečně mělo být tak optimisticky. Tak právě tak optimisticky informují hlavní sdělovací prostředky. Ona ta situace je optimističtější jenom pro majetnější vrstvy, ty mladší vrstvy obyvatel, které, protože v Detroitu vlastně chtějí vytvořit to zábavní centrum. Tam se budou budovat restaurace a jsou tam ty stadiony, budou se stavět nové, takže ta revitalizace je opravdu, pokud k ní dochází, tak je směrována na to bílé, majetnější obyvatelstvo. A co chtějí dělat s těma 80% černými? Vystěhovat, protože jim tam zavazují. Je to většinou je afroameričané jsou tam většinou, takže je tam zhruba, já nevím, jestli jsem to v těch slidech měla zhruba 82% afroameričanů, ale v Detroitu je zhruba 630% chudoba, nebo 630% lidí, že je pořádnící chudoby. Takže jsou to většinou černí obyvatelé. A ten Detroit, jeho území je strašně veliké, jenomže jsou tam části, které jsou úplně zdevastované, rozpadlé budovy, spálené, vyhořené, takže to centrum a je pár center, které jsou takové ty živější. Oni se právě snaží uživit to úplné centrum, které rozprodávají jako tomu miliardáři, který z něj právě bude budovat to zábavní centrum, které nepřinese až tolik pracovních míst.
No taky jakých pracovníků. No, je to úplně. A protože tam, jak tam není ta sociální síť, tak ti obyvatelé, ti černí obyvatelé nemají vlastně šanci se z té situace dostat. Protože třeba svobodné matky s dětmi nemají zdravotní pojištění. V Detroitu nefunguje městská doprava. Takže pokud chce někdo pracovat, tak musí mít auto. Musí se někam dostat. A pokud je nemajetný, tak to auto se nemůže dovolit. Takže